Kuba, jako další otázku. Ještě poslední otázka, já se zase nazpět vrátím k Samirovi, protože my jsme se o tom před vysíláním spolu bavili, ty si chtěl, abych se tě na to zeptal, protože to bylo velký téma kolem tebe, hlavně po zápase, že se to vlastně celý otočilo, že ten přísun těch fanoušků, který tě podporoval v tom obrovském množství, se najednou otočil v hejtry a zažil si vlastně hejt a spousta lidí o tobě mluvila v podcastech, že jsi byl největším překvapením, že jsi vlastně zklamal. Tak jak jsi se vlastně s tímhle vyrovnal a chtěl by si teda k tomu něco říct? Ale tak Summer Team jednou, Summer Team navždy, jak se říká. Prostě bych se k tomu... Chtěl bych tomu říct, že prostě lidi, co se otočili zády, tak taky moc nechápu, že fandit týpkovi, co nosil ouška, je to pro mě prostě úplně, jakože píčo, zoologická zahrada, prostě .com, píčo, že prostě můj mozek to nedokáže pochopit, OK, dobrý, dojebal jsem to, chápu to, ale aby někdo jako fandil člověku, co prostě nosil ouška a takýhle píčoviny, tak to už vůbec nechápu. A k těm podcastům asi nejvíc jsem si všiml Willyho. On má ten podcast asi nejznámější, nebo říká, že je nejznámější na celém světě, nebo já nevím. A smál se mi a něco tam říkal, ale jak prostě nějaký keci tam měl a k tomu bych chtěl jenom říct, že karma se vrátila, bráško. Tvýho soupeře zmlátil dědek z Linky, který pracuje na Lince a zmlátil ho a brečel si taky, jak je to moc nespravedlivý a vyváděl si tam, takže jakoby nechápu, takže aspoň vidíš, jaký to je a prostě nesměj se někomu, protože ta karma se ti vrátí vždycky a sám si to zažil, tak mě to teďka zajímá, jaký to je, když tvýho svěřence zbije nějaký dědek, co prostě dělá na Lince a ty trénuješ každý den někoho a v podstatě je to full-time fighter, jakoby, takže to asi k tomu a zeptal bych se tě, Kubo, jaký ty máš názor na to, že Willy tě pořád hlásí, protože já jsem si to taky všiml, že tě pořád někde vyzývá nebo hlásí dokonce, takže když ty se mě ptáš na takové otázky, tak se tě zeptám taky, jaký ty máš názor na něho, že prostě tohle to dělá a za mě to není loajální člověk, protože aby někdo točil v Clashi a potom přecházel na Fight Night, tak prostě píčo, jednou Clash, tak navždy Clash, ale možná já to jenom tak mám, že prostě jednou jsem loajální někomu, tak navždy budu jemu loajální. Takže tak třeba jako Brichta taky točí jenom na Clashi a zůstal u Clashe a jenom na Clashi točí, takže takhle. I když se moc nemusíme, ale to jenom bylo taky přirovnání. Ale teď mě zajímá Willy KO, nebo já nevím. Na co teda mám odpovědět? Na koho přesně? Teda no na Willyho. Jaký máš názor? Ty si vyměnili role, ty jsi teď moderátor, ne, chápu to. Já jsem se tě zeptal, tak já ti odpovím. Hele, samozřejmě je to určitý, tak spousta lidí si toho všimla, že si mě nějakým způsobem vybral do huby a tvrdilo mě nějaký jako dezinformace, já jsem se pak následně bránil. No a je to samozřejmě krysácký, jak si řekl, když někdo není loajální a přetahuje zápasníky z jedné organizace do té druhé, to se samozřejmě nedělá, když si ještě k tomu hraje na kamaráda a vlastně Clash ho postavil, to není hezký, no a je potřeba tyhle krysy odstřihnout. Je to pravda to zakončil. A jenom pro vás, buďte navždy loajální někomu, když jste loajální, tak vždycky buďte. A Willy Kakao, ty táhni do píči.